Mám prej málo kontentu poslední dobou, ty jo. A protože hromada lidí, ty jo, viděla můj reakce na poslední YouTube Rewind, která teda byla taková velmi kontroverzní, bych jako skoro řekl, tak se jdem podívat na to, co tady vymyslel jako Pewds. Protože už teďko to má víc likes než ten jakoby normální Rewind. Tak se s vámi teda podíváme na to a zajímá mě, co tady z tohohle toho jako frajeři vymysleli. Kdy to by the way vyšlo, čete? Dneska, ok, pecka, tak se tam podívat na to, jak to vyšlo a co z toho vyšlo. It's rewind time. You know, if I could control rewind, I would want it to be an actual rewind. I really hate to say this. I think there's someone hanging right there. Okay. Year review. Rewind time, everybody. Hit or miss, I guess they never Ježiš, ne! Já to byl celý YouTube, bylo to poslední 3 měsíce, jako. Rewind time, everybody. Number 15, Burger King foot lettuce. No, the last thing you want in your Burger King burger is someone's foot. It's rewind time. Jako některý týdny jsem už tady zaregistroval. Bohužel to byla úplně všude. I think we should read what the comments actually says. Rewind time, everyone. Damn, boy, he's thick! Boy. Seriously? Yeah. You said that? I'm gonna copy strike this guy. Here for you, I'll be before they're gone. Who is Marshmallow? Hey, he's us. No! I'm how to be- Attention, all epic Fortnite gamers. Ninja, he's in grave danger, and he needs your help. Hey! What does this one say again? Is it a yes. Yes. For Wisconsin. There's one thing this video needs. Y'all can't afford things like Lil Tay. I wear a belt. That's not the Damn, I control rewind. I would want Fortnite and Marquez Brown. Is this what you wanted? Fuck you say to me! You have to be kind of a sociopath. Bitch. Oh, that's hot. Bitch. That's hot. I feel like this was a stupid hack word. Oh, do you think this is a joke? Yeah, takhle mám pát rewind, no. Doslova rewind. You're heating up your breakfast when I'm heating up my dinner. I never wanted to be. And you believe that you can do this inside of anything. Attention all lip talkers. Now Ben Shapiro wants to know my location. Okay, that was epic. Next meme. Okay. Ale, že by dokonce se tady někdo zamyslel nad tím, že třeba nějaký content creatři zmizeli. Rip a víče, dámy a pánové. A nejenom on samozřejmě, že jo. Although my body is very limited, my mind is free to explore the universe. If you have an idea that you genuinely think is good, don't let some idiot talk you out of it. Yeah. A special thank you to all of you, my dear meme friends, thank you so much. Now concentrate on how it makes you feel and let your hand drift across the canvas. Tyhle, tak tohle jsem už nějak netrefil. Rewind time, everyone. Tak
Ale to je taky úplně všude tohle prostě. So guys, we did it. I'm a good man. Kámo, to je tak nabitý, to je až úplně jako ne... Oh, that's hot. Oh, that's... Ty vole, tak to teda bylo jako úplně šílený až tohle. Wow. Nějaký závěr, nemáme žádný. No. Jako takhle, a na první pohled je to teda extrémně cringe, nicméně teda zase ona jako celá pizzová tvorba je taková cringe, takže to je asi OK. A já teda nevím, mně přijde jako jedna zásadní věc a to je to, že já jsem z toho do toho rewindu podle mě trefil tak třeba 80% věcí, které si pamatuju z toho roku. A ne random youtubery, který tam cpe YouTube, takže už jenom v tomhle tom je to jako naprosto perfektní, no. Jo, jako souhlasím, samozřejmě to zpracování je vtipný a tak, jo. A naprosto souhlasím s tou myšlenkou, že to je jako, že to, když je to rewind, tak to prostě má být kurva rewind. A ne, tyjo, jako, pojďme se tady zamyslet nad tím, co jako uděláme a tak, no. Viděl jsem originál rewind, samozřejmě jsem ho viděl. Dokonce jsem na něj i reagoval. Jo, jako myslím si, že tady... Já se teda potřebuji tady podívat na pár věcí, který jsem vůbec jako nepochopil. Tohle to je Cloud9 Sneaky. Čete? Tohle to je Sneaky? Nebo to je jenom nějaký random jako chlap, ty vole, v dámském cosplayi? Já jsem takhle vůbec jako není to on. Jo, já si říkal, duha je to tak, kdo to kurva je, prostě. To je TikTok. A, dobrý, děkuji. Už jsem chápu. Jasně, potom tady ty meme reviews, jeden meme, druhý meme, třetí meme, ty vole. Pikadel, potom tady lasagne, vole, potom tady Thanos, vole, potom tady Zuckerberg, vole. Tak, co tu máme dál, ty vole, meme. Pak teda samozřejmě se reaguje na komentáře. Na Fortnite, pak se tady trefily ty největší věci, že jo, takže to byl, a to byl ten, že jo. Logan Paulův, ty vole, mega fail. To je fakt, ty vole, jak Taryho, ty vole, jízda na dálnici. Potom tady nějaký ty ninjové stráhady, potom samozřejmě boxerský zápas. Co to bylo dál, ty jo. No, tady to radši skipnu, než to začnou lidi ty v komentářích brečet. No, a potom samozřejmě ty vole nějaký zbytky a nějaký Twitter memes a tak, ty jo. No, jako... Jako myslím, že super, no, jako na to, že to prostě lidi udělali pro prdel, tak jako, proč ne, jako, tak by to asi mělo vypadat. Snad to budou jako lidi příští rok, tyjo, nějak jako vylepšovat. Taky na to máte názorový čete. 1 až 10. Wait, to je chlap? No, mám pro tebe špatný zprávy, brácho, no. Je, no. Nemůžete mi posílat s nikého cosplay, viděl jsem všechny, bohužel. Rozumím. Jo! Mně přijde, že to je prostě příjemný, nikomu to nic nenutí, je to zábavný, je to skvělý prostě. Je to prostě tak, jako, tak, jak byl ten první rewind, kdy prostě ano, první rok rewindu tak byl všude Gundam style, tak všechno postavíme okolo Gundam stylu prostě. Kdyby to letos postavili jenom okolo Fortniteu, tak věřím tomu, že by tady ty vole nikdo jako neřval, že to tak není, protože celý rok byl fakt postavený okolo Fortniteu, jako. Ale jako prostě, OK. Mně se to líbí. Naprosto jako tematicky se to hodí.